Tak já všechny zdravím u videa. Jelikož manžel nepeče cukroví, tak dneska ho zastoupím já. Dneska budeme dělat perničky. Je to recept, který prostě se dědí u nás už přes 80 let v rodině. Jsou to nejlepší perničky, který kdy kdo pek, takže určitě, když si je budete chtít udělat, určitě si je udělejte, jsou moc dobrý. Takže pokusím se, mám tady tahák, protože dělám jenom jednou za rok vždycky na Vánoce. Takže abych něco nepopletla. Vždycky první, co se dělá, že se dávají suchý suroviny do mísy. Takže nasypeme mouku, ještě potřebuju. Na prosití vždycky, co se dělá, tak ty suchý věci se prosejvají, aby tam nebyly popřípadně nějaký hrudky. Takže 500 gramů hladké mouky si prosejeme do mísy. Vezmeme moučkový cukr, 200 gramů, taky prosejeme. Jsou, se rozbijou takhle. Tak. Teď tam dáme 2 lžíce kaká na barvu, aby ty perníčky nebyly takový moc světlý. Protože když jsou pak moc světlý, jak se mi nelíbí, jenom tak jako na to obarvení. Tam dáme kakao. 1 až 2 lžíce, kdo jak chce to mít tmavý ty perníčky, ale určitě vypadají líp tmavší než světlý. Jakový necelý 2, opravdu jenom takhle trošku barvu. Teď tam dáme 1 lžičku jedlé sody. Ta jedlá soda se tam vlastně dává místo kypřícího prášku, aby ty perníčky byly hnedka měkký anebo rychle změkly. Samozřejmě uležet je potřeba, aby se uležely, protože to je vždycky lepší. Proto se dělají perníčky vždycky s předstihem, aspoň 2 týdny dopředu, jako to děláme my. Takže jedlou sodu, 1 lžičku, teď tam dáme 2 lžičky koření do perníku, do perníkového koření. Trošinku z kořice, jenom trošku, to nepřehánět, jenom tak od boka maličko, tak na celou lžičku. Tak, to máme ty suchý suroviny, to můžeme promíchnout, se to hezky spojilo. Tak, teď tam budeme dávat ty mokrý suroviny, to znamená 2 vejce. Lžíci rumu, bez rumu to nejde, takže rum tam musí být. Klidně může být maličko víc, to
Nevadí. Tak. Medík máme květový od včelaře. Klidně může tam být lesní med, může tam být pampeliškovej med, prostě jakýkoliv med, kdo jaký má doma. Když nemám od včelaře med, třeba minulý rok jsem tam dávala pampeliškovej med, co jsem si na jaře vyrobila, prostě jakýkoliv med. Protože tam není žádný tuk, tak ten med to drží všechno dohromady, vajíčka a med. Bez medu to nejde, perníčky. Čím lepší med, tím lepší samozřejmě. Tak, medík. No, teď už to jenom zahňácáme dohromady a je to hotový. Pak budeme až péct. Necháme to pak uležet. To já ještě budu říkat. Teď budeme dělat patláma matláma. Zamatláme to dohromady a až to bude všechno spojení, tak se to pak dá do ledničky, do sáčku a nechá se to minimálně jeden den odležet. Neškodí třeba, když se to nechá odležet i dva dny, tři dny, klidně i týden. Vůbec nic se tomu nestane. Když třeba člověk na to zapomene, nemá na to kvůli práci čas, tak vůbec nevadí, když to týden v té lednici počká, ono se to hezky uleží a pak se to udělá i za týden. Jo, ale minimálně aspoň ten jeden den by se to mělo nechat odležet. No, teď to chce tu trpělivost a ruční práci a zpracovávat těsto. Ono to chvilku trvá, když se to všechno spojí. Eliško, klidně to na chviličku můžeš vypnout. Až to budu skončit skoro, tak zase se pak ozvu. Ať nekoukáte jenom, jak se dělá těsto. Takže těsto už máme spojené. Trvalo mi to, jak dlouho, Eliško? 9 minus 4. Kolik minut? Kolik minut mi to trvalo, když 9 minus 4? 5. 5 minut. Takže 5 minut mi to trvalo. Než jsem to prohnětla pořádně, je to teda pěkná makačka, ale dá se to. Potom třeba, když budete to zadávat dětem, ať se taky zapojej do ručních prací, jakože děti určitě to můžou. Já jako malá jsem taky pomáhala mamince dělat těsta, takže klidně děti můžou míchat a potom, když už nebudou děti moc, tak dospělí, prosím vás, pomožte jim s tím, protože opravdu je to náročné a chce to určitou sílu a hlavně čas. A trpělivost, než se to všechno spojí. Takže zhruba nějakých 5-6 minut mi trvalo, než jsme udělali spojený těsto. Teď si namoučím talířek, aby se mi to tam nepřichytilo celý, až se to bude ukládat. Pěkně si pomoučím i to těsto ze spodu. Trošku i ze zvrchu. Jenom trošku takhle. Určitě s moukou nějak moc nepřehánět, protože čím méně mouky, tím perníčky jsou potom vláčnější a jsou mnohem lepší. Když už jsou potom moc moučený, tak už jsou pak takový suchý. Takže určitě s moukou nějak extra nepřehánět, jenom aby se to tam nepřilopilo. Takže teď to dáme do sáčku, dáme to do lednice a minimálně ten jeden den, jak jsem vám říkala, tak se to nechá uležet. A pak bude Eliška pomáhat a bude vykrajovat perníčky. A budeme dávat do trouby a koukat, jak se nám to hezky peče, jak nám to voní v kuchyni a už se na to můžeme těšit. Pak samozřejmě si ještě ukážeme, jak se dělá poleva domácí na to, aby jsme si to uměli sami obarvit, ty perničky, aby to opravdu bylo hezký na Vánoce. Tak zatím zdravím a příště se zase uslyšíme za chvilku.